Myslíte si, že byste dokázali přežít ve vesmíru? Nebo třeba na nějaké úplně totálně opuštěné planetě? Pokud jste na tom stejně jako já, tak já si myslím, že spíš asi ne. Ale od toho tady máme krásně novou hru, která se jmenuje My Little Universe. Tahle ta hra je taková zbrusunová idol hra, která prostě mě fakt jako docela dost jako hodně zaujala. V jedné hře jde v podstatě jenom o jedno. Vy musíte vždycky rubat dřevo, nebo stone, nebo nějaký určitý jiný věci. A vždycky ty věci, které narubete, buď prodáte, anebo je dáte vždycky třeba do nějaký určitý lokace, aby se vám to zase samozřejmě nějak jako zvětšilo. A musím říct, že tahle ta hra mě fakt tak nadchla, že si to dokonce stáhnu do mobilu a mám to i v mobilu a hraju to. Aťko přeji, jestli tam je vidět, ale vidíte sami, že to je prostě ta samá hra. No tak či tak, my dneska se podíváme samozřejmě na tuto hru. Mě tahle ta hra strašně moc baví a napište mi ještě tak do komentářů, jestli jste tuto hru taky hráli, jestli vás to baví nebo ne, protože to vypadá fakt skvěle. A pokud byste chtěli pokračování, hoďte tam samozřejmě like, protože prostě proč ne? Aspoň uvidím, že byste měli zájem třeba o pokračování, abyste viděli, jak to vypadá na jiných planetách. Takže se to pořádně vrnout, pojďme samozřejmě tady dát to dřevo tady do té rakety, vlezeme do rakety a jdeme letět na úplně totálně novou, zbrusunovou, neobjevenou planetu, kterou si můžeme celou skolonizovat a prostě vylepšit, no chápem se, hele, vidíte sami, jsme na druhé planetě a tady úplně totálně začínáme od začátku. My na ten začátek si musíme vždycky narubat hlavně dřevo, protože to je to nejdůležitější. Narubeme si dřevo a vlastně musíme prostě jít tady vždycky sem a jo, dáme tam prostě další ty dřevíčka. A ty dřevíčka samozřejmě zase můžeme narubat z dalších dřevíček a potom samozřejmě si můžeme objevit další jiný zase lokace. Jak jsem vám říkal, prostě vždycky to dřevo budete dávat do nějakých určitých věcí, který vám potom prostě takhle umožňují se prostě dostat dál. To je prostě super. Je to prostě taková idle hra, ve který prostě takhle jako v podstatě jednoduše odpočíváte, nemusíte tady nic hrotit, což mi se právě na této hře hrozně líbí, že to není nějaký extra úplně těžký a podobně. Takže fakt se mi to hrozně líbí a tyjo, nečekal bych, že by to mohlo tomu tak jako trošku úplně totálně propadnout. Nicméně, jak si můžete všimnout, nám se teďko odemkly momentálně ty prkna, takže my můžeme teďko tohoto dřevo, co jsme narubali, zpracovávat na prkna. Takže já to teďko teda nechám zpracovat kompletně všechno a vlastně až se mi to tady zpracuje, tak nahoře vidíte, že se mi tam furt neustále přidávají nový prkna a podobně. A až budu mít dostatek prken, tak můžeme tam jít nahoře to upgradeovat, aby jsme mohli pokračovat teda dál. Protože tady, jak si můžete všimnout, tady nahoře asi nejspíš budeme mít konečně nějaký železo. Takže to bude celkem fajn. No já mám teda docela dost dřeva, takže já to spíš možná vidím na to, že to dřevo teda nechám taky dole teda jako zpracovávat na ty plenky. Nebo na ty prkna, on to nejsou plenky, když jo, jsou to vlastně plenky, když to tak vlastně blbě řeknu. Takže nechám to teďko zpracovávat a pojďme tam ale dát těch 10 prken, uvidíme co se stane, schválně 10 prken a máme tady prvního týpka, máme tady prvního nějakého enemáka, kterýho jsem úplně totálně na pohodu zabil. A viděli jste sami, že jsem z něho získal jedno nějaký železo, takže fajn. A zároveň tady se nám v nově odemkly i kameny, který teďko můžeme teda krásně jako tady skopávat. A můžeme je rovnou používat na nějaký další lokace. Takže krásně můžeme skopávat kameny. Pojďme tady pořádně skopat, aby jsme mohli samozřejmě pokračovat dál. Ano, 9 dalších. A tady dalších 9 zase potřebujeme, jo. Takže úplně na pohodičku, nic se neděje. Ano, prostě tady samozřejmě sebereme další kameny a můžeme to rovnou rozšířit dál. Takže nádhera. A tady se nám už nově ukazuje, že tady tím směrem je teda právě to železo. A na druhou stranu prej, že bude meč, že bychom si mohli konečně udělat meč. Ale na ten meč právě potřebujeme mít právě to železo i ty prkna, takže ty prkna sice máme, ale železo ne, takže my musíme jít právě tím směrem, právě směrem k tomu železu, aby jsme se teda mohli hejbnout teda nějak dál. Já si myslím, že by to mohlo být celkem v pohodě, že bychom tam za chviličku měli asi spíš být. Mě by tady koukám, co tady za těch 150 free. Aha, to zase za reklamu, takže asi nic, no že jo, klasika. No, v pohodě, já to teda takhle dám, už si ještě tady nakopu teda kousek a šup. Dobrý, jeden. Zabil jsem teďko tady dalšího nějakého goblina, co teď na mě hezky vyběhnul, takže pohoda. Ale v tuhle tu chvíli potřebuju dalších 30 kamení, abych se mohl teda pohnout konečně někam dál tamhle nahoru. Není žádný problém. Vidíte to úplně ta jednoduše, prostě nahrubem to tady. Vidíte sami, že už mám přes 30 zase, takže úplně totálně easy. Děkuji. Do dalších 50. Ty začíná se to docela dostupňovat, teda se přiznám. To se fakt začíná dostupňovat a bude to možná asi chviličku ještě trvat, než já tady teda narubu nějaký
nějaký ty věci, aby jsme se fakt mohli posunout dál. Hele, nevadí, já mám času dost, takže já to beru aspoň takhle. Já mám času dost, ale v pohodě. Hele, já to takhle tady naberu, ale pojďme se mrknout, co máme tady dole. Neodemkle se mi tady něco dole? Zatím to teda vypadá, že se mi neodemklo vůbec nic, což celkem čumím. Protože já měl dojem, že se mi tady právě mělo jako toho daleko víc odemknout. Já si tady nechám dělat teda samozřejmě ty plenky. A nevadí, no, prostě co se dá dělat, prostě naberem další teda kamení a budem se vrhnout teda na to, co je tam nahoře. Ale 50 už mám toho kamení, takže schválně, co se odemkne, co tady teda budeme mít. Už tady yes! Možnost mít teda železo. Za 5 kamení získáte železo. Takže úplně na pohodičku. Já to teda tam vidím a to, že bychom to tady takhle krásně zase skáceli. A zajdeme teda nahoru, necháme si vydělat prostě nějaký to železo. A jejda, týpek, dobrý, pohodička. Zase jsem z něho získal další železo, takže parádička. Potřebuji v tuto chvíli teda jenom 7 železa, takže úplně totálně pohoda. Já myslím, že během chviličky jsme schopni si vydělat na daleko víc železa, než by bylo vůbec jako chtěný. Ne, jsem musel přejít přes tohleto, že jo? Prostě jsem musel, no to je jedno. Hele, toto necháme takhle pracovat a spíš to vidím asi na to, že tady tohoto teda asi nejspíš budu muset postavit, protože já přes to budu furt neustále chodit jak demen, že jo, takže no, asi mě tak jako znáte, že jako prostě nešika jak svin, že jo. Dobré, tak hele, naberem teda tohleto a jdem se teda vrhnout teda na to železo, protože už to nedokážu vydržet. Takže nejdřív dodělám tohle, díky a počkej, já to nedodělám, kámo, jedno jediný by schází. Tak v čem je problém, už jsem si říkal, kámo, tady to kamenečko je, to je úplně šílený. To je úplně šílený, takže děkuju. To se hodí jak svin, takže šup, další 4, děkuji. A já to teda to železo tam teda asi nejspíš teda dám, protože v tuto chvíli se nemůžem nikam jako jinam jako vrhnout. A rovnou teda půjdem asi jako, doufejme, co to tady máme, sekeru? No, tak to je docela dost teda. Potřebuji 30 prken a 30 železa, ty kráso. To teda bude, už začíná být trošičku grind, no, to začíná být trošku grind, ale teda jako tam, kde jsem já v tuto chvíli, tak tam je to daleko horší, jo, takže zase na jednu stranu nejde to zase tak hrozný. Ale v tuto chvíli bych měl mít úplně totálně dostatek všeho možného, takže já v to doufám, že bychom měli mít schopno, jo, být schopný na to, abychom se vytvořili teda tu sekerku, takže pojďme se na to mrknout, počkej, to mám jako, počkej, ne, dobrý, já jsem se lekl toho, že bych to musel udělat právě jenom za Robuxy, jo, za Robuxy, prostě za Robuxy, za reklamu, kámo, nevím, proč mi napadla, proč mi napadly Robuxy, kámo, já vůbec nechápu, jsem se z toho Robloxu, kámo, úplně totálně vymydlený, to je bez šílený. No nevadí, já si tady teda ještě teda nakopu, pozor, nějaký týpek, takže za dobrý, jsem ho dostal, nakopem si samozřejmě tady kámen, protože ten budeme ještě potřebovat na 100% v budoucnu, ale teďko si jdeme teda kouknout ještě samozřejmě na dřevo, protože máme teda úplně totálně zbrů novou sekerku, ta se krásně bude hodit a vlastně my si můžeme tady konečně koupit nějaký další lokace, takže ze dřeva, jako vidíte sami, že se takhle tady můžeme jakoby rozšířit a zároveň tady vidíte, že si potřebovali jsme i nějaký to kamení. Co tady máme? Možnost, abychom si udělali i nový pickaxe, tak to je cool. Vidím to na to, že bychom když tak mohli to ještě investovat, potřebuji teda jenom 10 nějakých těch prken. A další teda ta ocel, no, nebo ten iron, jo, ještě teda potřebujeme, takže to ještě bude docela taky zajímavý. Ale myslím si, že to moc jako extra dlouho trvat jako nebude, co na to, abych to teda jako získal, jo, co si budem, prostě ono to fakt jako během chvilky, jsem to měl asi během 2 minut tamto předtím a teďko si myslím, že to v tuto chvíli bude ještě rychlejší, ale nevadí. Hele, hodíme teďko tady tohleto. Ano, ještě bych tady mohl hodit další lokaci. Ano, odemklo se to hezky. A vlastně já bych teď mohl ještě si jít dát dělat nějaký ten iron, jo, protože ten by byl celkem fajn. Přece mám teda jenom teda kolem 40 tady u sebe, no, to je zase nějak extra hodně, ale myslím si, že to bude v pohodě, prosím, řekni mi, kolik budu mít z tohohle, 65, ok, 13 si teďko jdeme udělat. Myslím si, že to stačit nebude, vidíte sami, že mám toho ještě jako málo, ale během chvilky podle mě vyděláme další. Dobrý je, že v tuto chvíli bych měl mít úplně totálně na pohodu právě na ten další pickaxe, takže pickaxe máme krásně vylepšený, nádhera. A máme teda krásně na power 2, takže hezký zelený vypadá velmi zajímavě. Dobrý, já to vidím jednoduše, pojďme to tady teda samozřejmě zase dal upgradenout, ano, hezky 20 a dalších 30 musím dát ještě sem, není žádný problém, ale počkej, co to tady máme? Teďko mám teda prej natěžit dalších 60 ještě těch toho ironu, abychom postavili nějaký portál.
jestli to je portál tak do nějaký jiný dimenze, nebo jak to chápu. Já teďko v podstatě vůbec si nedokážu vzpomenout, co to vlastně je, protože mám takový dojem, že ten portál jsem nikdy v životě ani ještě nepostavil. Takže nevím. No nicméně, ale tohoto tady ještě tady jako postavíme. Teď máme samozřejmě nějaký jako další ještě upgradičky, nějaký rozšiřování. Dalších 30 musím ještě investovat tady, takže není žádný problém, asi jen nakopu nějaký tady dřevo. A uvidíme jako kam se to dál teda jako vyvine. Hej, týpek, kámo, ten prodává 50 dřeva mi odkoupí za 5 nějakých zlaťáků. Zajímavý, to jsem třeba jako ráně nečekal, že teď budu mít nějakého týpka, který mi bude odkupovat věci. Pěkně. Asi jsem mi úplně to tady zapomněl, tak jako nevadí, že jo? Dobré, já se teď tady teda nechám dělat asi nějaký tyhle ty prkna a vidím to na to, že bychom teda to mohli pomalu, ale jistě trošičku víc upgradenout teda tam nahoře. Protože víte sami, že tady potřebujeme nějaký ještě dřevo, když počkej, teď mám přesně ideál jakoby počet na to, abych to tady otevřel, tak uvidíme, co se tady otevře. Jasně, mám tady pozor, mám tady nově už i nějaký jiný stromy, takže nemusíme neustále teda chodit dolů, díky bohu za to. Ano, hele, pozor, nějaký end tam byl, hustý. To už si ani nějaký nepamatuju, že tady byl nějaký vůbec end, jo, zajímavý. Potřebuji teďko 50 dřeva, takže takhle investujeme zase dál. Jasně. A pozor, máme teďko novinku, vidíte tady ty krystaly. Ty jsou mega hustý, ty vypadají velmi hezky a vlastně potřebujete i na to, abyste teda dál mohli prostě se pokračovat dál, no chápem se. Takže tyhle ty krystaly teda musíme teďko nově teda teďko tady nějak sbírat, oni se teda budou taky hezky regenerovat. A prostě jsem rád, že máme teda novou lokaci, která vlastně tohleto teďko tady nabízí. Všimněte si, že jsme tam mohli si teda jako nově teďko upgradeovat ještě teda i tu naší sekeru za 300 těch modrých, ty kráso. To je fakt jako na strašně dlouho, tyjo, jako, ale v pohodě, jako nevidím to jako nic extra jako těžkýho, nebo nic těžkýho, jako těžký to fakt není, jako co si budem. Takže asi takhle, šup, tady to upgradení, děkuju. Co máme tady, tady to taky potřebujeme ještě upgradenout, jasně. A teďko by to teda ještě nám hlásalo nahoře, že potřebujeme přes 100 a 20, tak v pohodě, dáme to tam, uvidíme, co se nám upgradene, protože teďko v tu chvíli teda, vůbec jsem nevěděl, co to je? Nějaký special match, ty kráso? Ten bych docela jako bral, ale vidíte tady chtěl tím směrem, že pro ještě nějaký jiný match. Tak to se necháme přes překvapit, protože já vůbec nevím, o co go. Schválně tady to otevřem, co se tady otevře, ok, ještě nic moc. Prostě jenom možnost jako jít zase někam dál, 125 a 50 a 50, ty kráso. To je úplně nadlouho, ty kráso, tady úplně takhle to sbírání, ale jako v pohodě, nebudu to řešit, jako je to zatím v cajku, musím říct, že mi to zase začalo strašně jako bavit, zase mě to strašně chytlo, takže asi nejspíš po tomhle tom, co to natočím, tak to půjdu instantně hrát zase na mobil, protože to je prostě paráda. Takže, tady to musím ještě upgradení, prosím, jo, hele, to se přesně úplně vyplatilo, dobrý, děkuju. No a vidím to asi jednoduše, lidi. Protože tady ta hra je úplně skoro až nekonečně, mi občas přijde. Tak pokud byste chtěli pokračování, napište mi to do komentářů, protože aspoň uvidím, že o to máte opravdu zájem. A jo, takhle v tom případě potom jako bych prostě udělal další pokračování, kde bych třeba trošičku asi víc hrál, ale vlastně potom bychom teda vám ukázali, jak to tady vypadá dál. Takže asi tak. Pokud chcete pokračování, hoďte like a uvidíme se někdy příště v tomhletom My Little Universe. Zatím, čus.